Italians love their cars and they love their racing. And of course, they love it here at Monza. Home race for Ferrari, of course, who've had 18 wins here since 1950. But you know, there's not been so much luck for the locals in the cockpit recently. The last Italian driver to win this race was back in 1966. So what now? I think it's time to make some more history here today. With top speeds up to 215 miles per hour and an average lap speed of around 155 miles per hour, Monza's reputation as one of the fastest circuits in the sport is well earned. We have 11 corners on this 3.6 mile track, with the best overtaking chance coming into the heavy braking zone of the Turn 1 chicane. Anthony Davidson is alongside me as usual for the race today. Let's talk about Sauber. What do you make of their performance so far this season? Well, the atmosphere within that team seems very positive at the moment. Everyone seems like they're in great spirits and having a lot of fun doing what they do, and that's definitely contributed to the performances we've seen. Well then, after an exciting qualifying session yesterday, let's take a look at how the cars line up. It's McLaren in pole position then, with Sebastian Vettel starting alongside. Looking down the rest of the grid, we have Ricciardo, Magnussen, Kimi Raikkonen, and Ericsson, Perez, Sainz, Leclerc, and Roman Grosjean. Verstappen, Alonso, they'll be starting further back after an earlier grid penalty. Lance Stroll and Ocon, Bottas, Hülkenberg, Brendan Hartley, and Lewis Hamilton. Gasly and Sergei Sorokin rounds off the grid. Now it's almost time to lights out, so let's go down to the track. Zdravím vás, já jsem F261 a dneska vás vítám u 14. závodu páté sezóny mé kariéry. Jsme na konci druhé třetiny sezóny. A Monza se mi povedlo vítězství v kvalifikaci. Startuji z pole position, vede mě Sebastian Vettel. Ale start se mi zase nepovedl. Kolize s Ricciardem. Bohužel se teďka mizerně odstartoval. Takže půjdu zase. Jsem se mizerně odlepil. Jsi tady na brzy a je tu kontakt. Ale Vettela se nezbavil. Magnus se stále drží řeči místo v plohách. Jak si tady mi dá se, že to budu se dávat. Ale je to, co když jsem použil flashback, tak jednou. První průjezd s závodní tempo parabolikou. Protože jsem až na čtyřku. Jinak se 517.
Raikkonen se dostává před Kevina Magnusena. A už je před ním. Definitivně. Protože se tady teď podjeli. Zbytku startovního pole. Ale Vettel bude útočit na mě. Připravím pit window, budu na softech. Ve té době, kdy řidiči závodu povolilo využití systému DRS. A myslím, že jsem se od Belgia se poučil. A zajedu to o to dříve, než co mi navrhovala hra. Petr do mě trochu vrazil. Byl se ještě čuknutí. Sponzory jsem tady startoval i v druhé sezóně a v tím, že jsem byl druhý. Nebo nevím, už si nespomíná. Každopádně první polovinu jsem přišel v Rusku a tam jsem 100% byl druhý za Perezem. Sakra. Asi tady zkusí. Tak tohle se nepovedlo. Takhle se dostal přede mě na první místo. Takže konec si to sedím. Teď mám DRS já a ne on. Tak teď mi Vettel hodně podjel. A ježí to mne kole do boxu. Propadnu se pochopitelně se propadnu na poslední místo. Jsem tady sám, nikdo mě nezdrží. A vracím se pochopitelně na úplně poslední místo. A sadvici Stroll Hartley. Takže oni budou taky do boxů.
zapravo corner cutting. Ale tady dvojice strohář se zdrží. A strom všechno mu teďka výrazně zpomalil. Se bude muset bránit mým útokům. A to ty zase jako zajel nebo ne? Že v boxech vidím jedno Ferrari. A opět chyba v parabolice. A myslím, že to mě bude stát už na první místo v závodě. Zahradil jsem černý kruh u Lightningu, ale... Tady přemno souboj oboje či Mercedes u Valtteri Bottas a Lewis Hamilton. Teď oba dva stále bok po boku ve variante Derrati Filo, jestli se to usadil správně. Oba dva stále bok po boku. A přerazil jsem se o vůz Valtteriho Bottase. Teď mě ale ty metry si tady zdržují. A řekla se to také Brandon Hartla chyba. A snažil jsem se teďka vít, už ukázali oba dva Mercedesy najednou a nevyšlo to. A jim nabrzí kontakt s Lewisem Hamiltonem. Boxer mi tím několika Fernando Alonso. No a jsem za Fettlem. Bohužel jsem spal za Sebastiana Fettla. A na čele je jeden z Williamsů. A myslím, že ta kolize mezi mnou a Hamiltonem rozhodla o tom, že Vettel ten závod vyhraje. A sedu na něj, sedu na něj. A Ferrari se může radovat, že se mi nepovedlo dostat se před Sebastiana Vettela. A kurva, časová penalizace. Jen se tady opatrně projíždět šikanou Ascari.
Kdyby se do boxů, tak bych spadl na 15. místo. A boxe byl právě už i druhý Williams, který dal se mi to. Za boxe Sergej Sirotkin z prvního místa. Sergej Sirotkin se to španěl, ten si také zažil pocit vést závod. Tak a boxe se určitě, kteří startovali na žlutě označených pneumatikách, softech. A žlutá. A vyplání safety car. Někdo odstupuje ze závodu, viděl jsem tam pomalu lí stojící zoubr, jestli Charles Leclerc nebo Marcus Ericsson. Tady máme kleského závodníka. Tak pozor, on tady ještě... On tady Marcus Ericsson bojoval s Romanem Grosjeanem. Grosjean tady probrzdil. A Charles Leclerc tomu přišel jako slepý k houslím. A Grosjean se tam totiž nebezpečně vracel. Myslím, že nic na tom nezmění, že to bude stále vést. Okay, slow down, slow down. Your delta is negative, which means you are too fast. Reduce your pace. Kdybych tady do boxu teď. Padl bych na místo 8. Skončil. A já už... To už tohle všechno dojedu s poškozeným předním křídlem. Protože se ani náhodou nepřiblížil. Na skokách tímho tady byl za mnou 19,6 sekundy. Časová penalizace.
jsem asi mě nejvíc říct v první sektoru i ve druhém sektoru a další problém. Co se tam stalo u Šikany Askary? Asi to asi přesně. Tady máme Lance Strolla. A oni se totiž zasekli. Pierre Gasly a Sergej Sirotkin. Sakra, kouknem se na to ještě jednou. A nedobrzdil. Pierre Gasly nedobrzdil. A oba dva spadli na 18. respektive 19. místo. Zapotřebujeme tím jídlo. Jo, mimochodem už používám třetí spalovací motor, zdrčí povinný bez penalizací. Ale nezvím. Palivo vypadá stále dobře. Teď mi však vzal nejtěžší kolo závodu na 26.47 a ztráta 3.7. Okamžiku, my jsme v předposledním kole závodu. Palivo už máme dvě kola. Opět jsem udělal chybu u paraboliky, že jsem dlouhý. A pozor, někdo další okyně ze závodu a je to bohužel Kimi Räikkönen. Tak co se mu stalo? Hádám, že to bude zase technický problém. Tak to nestihneme. Teď z onboardu se na Fréze. To uvidíme. Tady projíždí pomalé Ferrari Kimiho Räikkönena, které až teď zastavilo. No, uvidíme, jak na tom bude se šampionátem, jaký měl následu na Sebastiana Vettela, který dnes velkou pravděpodobností vyhraje. A nakonec Sergio Pérez bude na stupu vítězů.
Tady bude projíždět kolem něj. A to tam teďka Ferdl navíc je ještě další, nejrychlejší kolo. A vítězí, já jedu pro druhé místo. Yes! Osmnáct budu pro mě. A tady aspoň můžu radovat. Ale nebylo daleko a byly by obě dvě červené vozy Ferrari nástupní z vítězů. A nakonec mě Ferrari doplní Sergio Pérez. Tady Nico Hülkenberg na desátém místě, jeden bod pro něj. Prancing horse flags are dominant in the grandstands and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Mohl být 40 bodů pro Ferrari. Nakonec si to tolik není. A další pořadí. A pozor tak. Osoben Kimi Räikkönen posunul Sebastiana Vettela do čela šampionátu. Čtvrtý Max Verstappen, pátý Daniel Ricciardo, šestý Kevin Magnussen, sedmý Esteban Ocon, osmý Marcus Ericsson, devátý Fernando Alonso a desátý Nico Hülkenberg, mimo body Robin Grosjean, Braden Hartley. Jedenáct vteřin mu chybělo na body. K tomu stále ty body unikají a za ní dvojice Mercedesů Valtteri Bottas a Lewis Hamilton, pak následí Carlos Sainz, Lance Stroll a pak dvojka, co se zaklestila, Sergej Sirotkin a Pierre Gasly a závod nedokončili Kimi Räikkönen a Charles Leclerc. Na průběžném pořadí skutečně Vettel je nový lídr šampionátu o 8 bodů před Kimi Räikkönenem. Pérez se posunul před Alonza a měl se ziskem 18 bodů povedlo povyhoupnout se před stovku bodů. Magnussen je před Leclerkem a Marcus Ericsson se dostal před Lewise Hamiltona, který dnes nebodoval. A jinak stále žádné změny, Brandon Hartley stále jediný bez bodů a Haas se posunul před Mercedes. There today. How do you think it went? You must be thrilled to be up on the podium. You're beating all expectations. Would you say we all underestimated you? It looks like you're schooling your rivals at the moment. It was more like Dodgems than Formula One today, wasn't it? Great! Well, that's everything.
Just wanted to say congrats on the podium. It's thoroughly deserved. We were sweating those last few laps on the pit wall, but you brought it home. So the team are happy that you hit your last goal. That's going to help out with car development, and it'll weigh in your favor the next time we have a contract review. The new parts have arrived from the factory without issue. They'll be fitted to the car in time for the next session.